Takže čus lidi, já vás vítám u mého dalšího dílu, jsem tu společně. Vojto, jsi tu? No, u dalšího dílu, normálně bych řekl multiplayer série, ale toto není tak zcela multiplayer série. Toto momentálně bude samostatný díl, protože jsem tento poměrně výrazný krok chtěl natočit, jinak tohle to není čitný. Je to z naší obtrapky. A co bych chtěl udělat? Bych chtěl udělat to, že prostě koupíme nedrvart, vypěstujeme je a uděláme si lektvarovařič. Jednoduše řečeno. Takže vlastně já si akorát tady nechám pálit. Ne, vlastně mám se dělat z kobostonu. Lomeno warp. Dd-shop. Dd-shop. Prej ne. Zkusíme rstp. Dd-shop. Výdečně. Teď tady někde by mělo být... Nedrward? Že by? Ano, a já mám lomeno money. Jo. Tak jo, na to máme, co jsem mu koupil. A čekaj se mi... Já nevím, jo, my to vlastně máme na Islandu. Takže já jdu na Island. A tady si struhli. Vezmeme raz, dva, tři, čtyři, možná pět. Devět. Zatím to necháme takhle, samozřejmě pak to zvětšíme. Akorát takhle udělám, mě to líbí. Ano, a teď si tady někam položíme. Sem si asi položíme naše 100 cent. Myslím, že je to soul cent, já jsem určitě jako slow cent. No nevadí. Ostatně tenhle díl bude takovej, řekl bych možná i nudnější, jo, protože vlastně já jsem zvyklý tu být ve dvou a když vlastně jste tu ve dvou, tak se mnohem líp mluví. Akorát tohle vyrostlo nějak strašně rychle, ale úplně příšerně. Tak já jdu zatím nový DJ shop. Já se akorát kouknu, to by měla být chvilka, přesně 3 minuty. Jsem to dělal dveřma, aby když by nám se náhodou měl... Dobře. No comment, jako. Kdyby nám tady někdo chtěl náhodou líst, tak aby nemohl, protože... Vlastně my bychom tady zavřeli dveře a oni nám je tady nemůžou otvírat. A teď mě to něco aktivovalo. Sakra, ale tak tohle mě fakt deptá. Nechápu, jak to, že chodím tak moc blízko ním. Ano. Teď já zavřu dveře. Oni by teď neměli bouchat. Sakra! Odstranil jsem 137. Jo, dobrý. Tak to nebylo úplně vyrostlý. A já to asi teď střihnu a počkáme, až vyrostou. Takže já to tady uklidím. A zatím čus. Čus. Takže já jsem zpátky a už mi konečně nějaký vyrost, takže já je pokrácím. No, pokrácím, to zrovna. To znělo blbě, ale to je jedno. Ano a teď ještě na ještě jednu do DD shopu, kde si koupím Blaze Rod. To je celá fail. Protože... Jako... Tak já zkusím najít nedrpevnost. A pak... To bude. Takže... Zase zatím čus.
Takže byl jsem v Nedru, jak už si asi můžete všimnout. Pojďte. Udělal jsem si breathing stand. To asi znáte. Samozřejmě z normálního MTčka. A teď si tady můžeme dát. Co bychom mohli udělat? Kurně, já nemám písek. Takže fail. Takže já si střih. Takže jo, máme sklo. Ano, a teď už můžeme konečně udělat ty lahvičky. Možná 30 tím stočí. A to naplním vodou samozřejmě. Sem je dáme. Dáme nedrvart. Jo, dobrý. Se koukneme, kolik tam máme mobů. To Ečko tam nahoře, třetí řádek od zhora, tak to je, kolik je tam mobů takových, jakoby. Takřka všechno, celé to číslo je to, tak kolik je tam mobů. A teď v heal. Tak tam bylo melon, glycerin, myslím. A myslím si to správně. Asi. Právně, podobně. Myslím, že jo. Necháme se překvapit, co nám z toho vyleze. Zatím si ty... dýně naše. A jak proč jsem to chtěl udělat, že vrte už mě nebaví, jak zabijím tu mobtrapku ručně, tak bych tam hodil vždycky jeden poťák. Bum bum, bylo by to. Jo, počkejte, já ještě vlastně chci... Další využití gunpowderu. Se nám hodí. Sakrát kouknu. Jo. Takhle. Myslím, že creepery to taky zabíjí, i když mě by zajímalo jenom... Vím, že to zabíjí zombíky, vím, že to zabíjí právě ty, skeletony. Takže uvidíme. Hlavně doufám, že to aspoň někoho zabije. Teď mi slouzla ruka z myší, tež nechápu, jak jsem mohl sahat. A... Dobře, dobře. Ano, a hodím. Bum. A. Efekt to mělo. Tak, to by myslím, že i šlo. A teď já přemýšlím, z čeho dělal jednakový poťák, takže zase počkejte, prosím, já si to najdu. Takže uděláme tohle poťák a následně tohle. Nakonec stačí udělat až jenom tohle. A hurá na creepery. Sakra. Právě tam možná vybuchl creeper. No tak. Kuhorně. A jen zkusím, jestli to zabíjí. O. Zabíjí. I včetně mě. Můžem ukázat ještě. Ale jako bolí to docela. Sedečka. No a tohle asi konec tohohle videa, který nebyl zrovna podařený, ale snad se vám líbil. Takže čus.